teď teda doopravdy. Pokud teď vyhraju, tak je konec série, protože to bude třetí výhra za sebou. A tím se dohraje Zlatá aréna a bude tam nový losovadlo na konci, což je cílem. A nevypadá to dobře. Ach jo, tak ne, tak nic, no, tak už tady to můžu vypnout. Vyhrál 25krát, prohrál jenom 5krát. Sice jako stává se, že někdo má takovejhle dobrý výsledek a já ho porazím. Ale že by se to stalo zrovna teď, to se mi moc svěřit nechce. No. Si dal hodně HPčka. Maximum upgradelých karet, takže to bude mít všechny. A dvojnásobný generování základní many. A karty líže po jedný. No to bude zase tam vykládat i ty hnusné zbraně a dávat je jako příšery, které jdou ke štíty. Aspoň začínám s hodně manama, no. Tak kolik kol, jestli vydržím 10, tak to bude hodně. Čtyři damage. Vemu si na sebe tenhle malej heal. Za dva. No, až začne vykládat ty zbraně, to bude srandy. No hele, žrout, jo. Mana. Tak musím použít tady toho virusa, protože jinak mi ho sežere. By se sice asi pojiznul tím, jak by ho sežral. A nebudu to riskovat. No už je to tady, už je to tady, no jo. Tak to ani těch 10 kol nebude. Jo. To je škody. A teď budu muset hrát tak dlouho, dokud prostě nevyhraju za sebou. Nemůžu čekat do dalšího dne, když náhodou tam bude jedna výhra. Tak už mám polovinu. Si vykládám many. Tady mě ani ten můj štít nezachrání, na kterým to mám založený. Žrací příšera. Protože jeho zbraň a příšera jede přes štít. Toho to nezajímá. No, tak si dám tenhle, no nejdřív se podívám, co má. Manu. Dám si tenhle štít. Aspoň redukuje něco. On si tady dal vysávač. Nebude vysávat každý kolo. A nebude, protože já ho sežeru. Já ho sežeru. A teď už bych mohl sežrat i tohle, to další kolo. Já jak se rozežeru, tak jsem k nezastavení. To zase jo. To asi ani nemá smysl ničit, protože on si tam dá hned další, ale má prázdnou ruku, takže nedá. Leda by si to hned líznul. Nejdřív si líznu tohle. Co to dělá? Jaký nový obrázek, ten ještě neznám. Ale tu kartu znám. Oni občas upgradeujou ty obrázky. Za jedna. Nejdřív sežeru tohodle. Aby mi neleskl štít. Potom vyložím. Mám ho vykládat? Nebudu ho vykládat. Náhodou mi nepřijde maná. On vyloží něco, co budu chtít sežrat a nebudu na to mít. To víš, jo. Nic nebude. No a to říkám, nepřišla mi. Měl bych nula. A nemohl bych ho sežrat. Přesně jak jsem říkal. Takže nejdřív si tady to vemu, pak ho sežeru, druhýho žrouta si vykládá. Potom něco můžu ukrást, to si počkám, až vyloží zbraň. A stejná situace jako minule, tohle nevyložím, protože bych neměl nažraní. Schválně, jestli přijde mana. Jo, tak teď jich přišlo 5. Sakra, ale mám 22 HPček, to jako se budu muset hýlnout. Tak už se začínám rozežírat. Tak. Co mám on? Žrouta. Jenže má slabý žrouty. Doufám, že mi ho nějak neskrouhne. Teď zase mám jednu manu. Zase to nevyložím, ale healnu se radši.
Tak. A nechci říkat, že to vypadá dobře. A zatím mi to tak připadá. Čekal jsem, že se rozjede nějak hodně zlé. A on se nějak moc nerozjel, takže já si zase zažeru. Teďka už ho můžu vyložit. A jdem dál. Ještě by se mi hodila nějaká střílecí zbraň. Pro jistotu. Tak. Sežereme. Abych mohl nabustit i toho druhého žrouta. Takhle si může žrát jenom jeden. Tak, sedudle. To je ten, co jde kres štíty. Tak. No, už začíná být zlej. Dokázal jsem se mu ubránit a ještě jeho příšery použít proti němu. Tak zase má manu. Sežeru. No, obvykle, když má takovouhle statistiku výher, tak vyloží ve třetím kole pět příšer, které jdou mimo štít. A je vymalováno, ale teďka se nějak minul. Mana. A zbranička 8 damage, no. Takže sežereme. Co tam mám já? Štít. No, tak teďka tu zbraň mu šlohnu. Tím si přepíšu tuhletu. A nebo, že bych si tam dal tuhle a pak mu jenom ničil. To bylo možná lepší. Sice mě to bude stát ještě jeden damage, ale dobrý. Tak. Ale to stojí 9, jo, tenhle ten vysavač. A co tam mám já? Enchant. Takže já si enchantnu třeba tohle. Asi je to k ničemu, ale dobrý. No, tak teď bych řekl, že už to má spočítaný. Takže nakonec se to stejně zdá se, že povedlo. A výhra bude tady. Hele, on má 4. Sežeru ho tady tím jiným. Tak. Já se tady healnu. Dneska ty healy nebudou stát za moc. Co má on? Manu. Co mám já? Lízače. Tak. Tak, on má 75 man, to nemá smysl mu ty jeho many ani ničit, to je úplně zbytečný. Ale můžu ho vysát. Tím se healnu za 3. Co teď? Teď asi nic, protože musím něco zahodit. Já použiju tohleto. Podívám se, co má on. Štít. Dobře, tak já ho taky vyložím. Podívám se, co mám já, protože se můžu hodně koukat. Karty mi nedojdou. A jdeme dál, zahodím zbraň tady tu. Tak. V tomhle kole asi už vyhraju. Ničemu štít. Podívám se, co má. Vyložím to. Já nejsem dohýlej, ale mě to nevadí. Mana a ještě jednou mana. Tohle si vemu, tohle si vemu. Kolik mi zbývá? Jedna, takže tady ho vysaju za 3 a mám plno. Tak. A je to tady. A je to tady. Výhra. Konečně. Zlatá arena je poražená. Tak, i když to dneska vypadalo špatně, tím zmatkem, tak i tak jsem to dokázal napravit. Takže
nějaký žrací příšera. Ty máš ještě starý obrázek, ne? Tak, a speciální kolo, kde si můžu vytočit něco speciálního. Tohle je ta hnusná karta, kterou chci. Takže budu točit tady. Každým sloupečkem můžu zatočit třikrát. Takže tohle potřebuji změnit. Nic, takže ještě jednou. Nic, a ještě jednou. Ne, takže tuhle mít nebudu. Tady musím zatočit, tady musím vytočit. Počkat, to jsou jiný. To je nějaká tmavší, to je nějaká světlejší. Budu doufat, že jsou stejný teda. Že to je nějaký efekt. Takže tady chci černou. Aspoň, abych měl něco. Tak nic, no. Takže ještě tady pro srandu králíkům zatočím, ale už z toho nic nevytočím. A ještě jednou. No, takže nic. No nevadí, ale arena je pokořena.